Takže čau! Dneska si ukážeme a řekneme možnosti nabíjení, když jste venku. Protože doma samozřejmě použijete takovou nabíječku s nějakým integrovaným zdrojem. No ale to nám samozřejmě nebude fungovat venku. Venku většinou tuhle přípojku nenajdem. Většinou jsem ji tam neviděl. A když jo, tak jste šťastný. Pokud ne, potřebujete něco, jako je LiFePO 4 baterie, kterou si dneska ukážeme. Tohle je David. Tohle je moje LiFePO. Ten obličej všichni určitě znáte. Je to náš všem milovaný David Pipíkárek. Tohle je LiFePO, což je ta baterie, o které já mluvím, kterou vezmete, uděláte si takto krásně vývody, jako já, zapojíte a aktuálně můžete nabíjet i venku a je úplně jedno, kde jste. A zde máme důvody, proč využít LiFePO baterii. Možnost vybíjet až 80-90% její kapacity. Cenově dostupné. Bezpečné neboli stabilní. To znamená, ta baterie se nechce sama vznítit, podobně jako lipolky třeba.